tady řádí cejni. Směv. Ahoj. My s Maruškou vlastně rybaříme a jednak já jsem nikdy nevěděla, co si mám oblíct na ty ryby. I tohle je ryba. Po těch cejnech, to je dárek. Prostě to nebere. Že by to byl konečně nějaký pořádný kapr. Ale pán vedle mě je Aleš Nimrichter, firma Squad Carp. Ještě není všem konec. První ryba naší výpravy. Moc hezká. Yes, fishing! Zdar rybáři, po měsíci opět na rybách a vybral jsem si tentokrát týden, kdy bude pekelný hit z teploty vysoko přes 30 stupňů, tak vůbec netuším, co to s těmi rybami udělá. Zatím zprávy jsou takové, že to moc nebere a ani se nedivím, ale přesto jsem vyrazil, když ty ryby brát nebudu, budu víc odpočívat, ale navíc mám tady hodně zajímavé sousedy, takže pokud se nebudu bavit rybařinou, tak určitě je požádám o nějaký rozhovor, projdeme si nějaké věci a doufám, že to pro vás bude zajímavé. Na začátku letošního roku jsem se jako obvykle vyskytoval na rybářských výstavách a protože jsem Jihomoravák, už teď naturalizovaný, tak jsem vyrazil na Carp Show Moravia, kde jsem se snažil vypáčit různé novinky z majitelů a ředitelů rybářských značek, abych jsme věděli my rybáři, na co se máme v letošním roce těšit. No a jak jsem tak procházel mezi těmi stánky, tak mě najednou zaujaly dvě milé, pohledné, usměvavé dívky, ženy, které tam měly taky stánek. Neprodávali tedy boilies, ale za to jsem si všiml, že tam měli krásné oblečení, což mě zaujalo. Takže jsme se dali do řeči a díky tomu jsem se seznámil s Aničkou, to je ta světlovlasá, a s Maruškou s těmi tmavšími vlasy. A tak se to všechno skloubilo, že jsme se v podstatě, nechci říct, že úplně náhodou, ale potkali i na rybářské výpravě, kde mám v úmyslu natočit nějaké věci z kapry. Otázka, jestli se nám to povede, to uvidíme. No, ale chtěl jsem toho využít, protože mně to přišlo docela výjimečné na českém trhu, tak jsem se chtěl něco dozvědět vlastně o tom, co vy dvě děláte. Takže dámy, uděláme takové malé propagační video. Vidím, že jste se dokonce oblékli do firemního. Ano. Chválihodné, nachystané. Takže, hlavně pohodlné, tak proto jsme tak oblečené. Dobře, tak mi hlavně řekněte, jak vy jste se k tomu vlastně vůbec dostali. Tak, jak jsme se k tomu dostali? My s Maruškou vlastně rybaříme, chlapi nás tam k tomu trošku navedli, k našemu rybaření a jednak já jsem nikdy nevěděla, co si mám oblíct na ty ryby, aby to bylo pohodlný, slušivý a prostě abych se celý den cítila dobře, nebo několik dní, když prostě někam jedeme, furt jsem jako pátrala, co si dát fakt pohodlnýho. A Maruška měla ten podobný problém, že ona si zase nosila chlapský oblečení a vůbec jako jí to neslyšela, protože jí to všude plandalo a tak a říkala, že by chtěla něco jako holčičího. Já říkám, no tak to je super nápad, tak prostě vymyslíme to, protože prostě to je to, co na trhu jako chybí. A nechtěli jsme být úplně jako fakt jako oblečený v pánským a nechtěli jsme nosit něco extra šíleně růžového. Říkáme, pojďme vymyslet něco jako kvalitního, zároveň i decentního, ať prostě jde vidět yes fishing, to je jako, že ano, prostě máme rádi rybaření, tak ať je to jako
i ukázka v každodenním životě, že vlastně to je ta věc, která nás baví a zároveň si to můžeme vzít to tričko, já nevím, hodit pod sáčko, do města, mikinu, na pivko, když jdeme, prostě Tak ať je to už zbývá jenom, že se to samo vypere. Takže já se na vás koukám, ty žlutý trička jsou moc pěkný, ale přiznám se, že když se budete muchlat jako s kaprama, tak si dost dobře nedovedu představit, jak to potom bude vypadat, ale není ta slušivost a praktičnost trošku proti sobě? Já si myslím, že ani ne, jak kdyby, nebo veškeré naše kousky, teďka jak kdyby tohle triko máme nový, ale veškeré naše kousky si můžeme vzít kdykoliv, s jakoukoliv rybou se budeme muchlovat, jako, a je to úplně v pohodě za mě. Jo. Já totiž vím, že když já se vždycky s těma kaprama tak jako potýkám, speciálně s těma velkýma, tak jsem potom vždycky jako prase. Jo? Takže nezbývá nic jiného, než na ty ryby si vzít dostatečnou zásobu normálních triček, aby člověk jako na tom konci týdne nevypadal jako úplný bezdomovec. No. Takže vy jste se jednou sedli a řekli jste si, že tohle na tom trhu chybí a že něco v tomhle uděláte? Kdo je tam teda vůči osobnost v tomhle vašem projektu? Jo, tak společně jsme se bavili. Chceš k tomu něco říct hned? Jo, chci k tomu něco říct, to, že je to spíš jako výmysl Aničky. Já jsem ze začátku jí to jako rozmlouvala docela, vzhledem k tomu, že vím, jak to funguje tady v tom světě kaprařiny, rybařiny, prostě celkově v těch značkách. Takže jsem se snažila jí to trochu rozmluvit, ale ona se nedala, šla do toho a samozřejmě pak už jsme začali spolu vymýšlet nějaké věci. Chtěla, abych jim nějakým způsobem jim v tom pomáhala, což samozřejmě, když mám nějaké časové možnosti, tak se snažím jí v tom pomáhat. Hlavně jako, když vymýšlíme nějaké nové oblečení, tak to testujeme, nosíme to předtím, než to vůbec pošleme do světa. Takže v tomhle, jinak hlava je prostě Anička. Rozumím. A vím, že máte teda to pěkné oblečení. Takhle, zaujalo mě to z jednoho prostého důvodu. Na tom trhu už některé rybářské značky vyrábí oblečení pro dámy, ale vždycky mi přišlo takový, já nevím, jak to nazvat, vykřičený, prostě takový hodně barevný, velký nápisy, takový, nechci říct, že cirkusový, ale prostě je to takový jiný. Já vím, že ženský to mají rády, ale na ty jak které? To se nám právě asi úplně jako nelíbilo, protože prostě jasný, je super mít. Takže děláte vlastně oblečení pro ty, kteří mají vkus. Samozřejmě jako nechceme urážet někoho, komu se líbí ty růžový trička s těma velkýma nápisama, to ne. Nám to trochu zajitujou to video, ale na to dobrý. Ne, my jsme to chtěli vzít prostě jinak. My máme rádi decentnost, jednoduchost, nechceme mít ve skříni 20 triček, pokaždé na jinou příležitost. Chtěli jsme to udělat jako multifunkčně. Dobře, to tričko, každý tričko se zašpiní na těch rybách, to víme, ať máme sebelepší značku, prostě je špinavý. Ale když se zrovna nezašpiní, tak prostě já si to tričko, který je mým oblíbeným kouskem, můžu vzít prostě i ven, můžu na sport, máme legíny, které jsou super, já nevím, na běhání venku, nebo když jdu na procházku ze psem, mělo to být prostě pro takové každodenní, prostě neděláme úplně styl, ale prostě každodenní pohodlná móda, aby se prostě ženský cítili dobře, nikde jí nic netlačilo, ani při zdolávačkách, aby prostě u vody pohoda. A právě proto jsme teda, jestli ještě teda můžu to reklamní okénko, tak proto jsme vymysleli ještě jakoby novou značku, nebo novou takovou jakoby sestru značky, je to jako Yes Life, je to jako taková podpora životu, dalo by se tak říct. A je to vlastně i pro ženy, které úplně neholdují rybaření, ale líbí se jim naše jako jednoduchá móda, takže jsme to takhle i pro ženy, které nerybaří, vymysleli a skloubili a to má docela úspěch, takže se z toho těšíme a chtěli bychom, aby i ty rybářky si více dovolili užívat si pohodlí v našem oblečení. Rozumím. Já jsem si jedné věci, které jsem si všiml, já teda nejsem v těchto věcech odborník, ale měl jsem právě pocit, že ty vaše věci jsou poměrně velmi z kvalitních materiálů a jsou dobře ušité. Jak jste se s touhle kvalitou vypořádali? No, tak
hodně jsme se s tím prali, protože sehnat jednak kvalitní materiál, který vydrží, sehnat šikovnou švadlenu, která vlastně zhmotní naše myšlenky, naše představy do toho přesně. A má na to čas. A má na to čas, přesně tak. Dát to všechno dokupy, tak je jako velký proces. Není tam negativum toho, že ty věci budou dražší? Tak já myslím, že když se jako podíváme na ten trh, který je, tak i když si prostě objednáte jakoukoliv jinou značku, třeba rybářskou samozřejmě, tak víme, že fakt jako hodně procent těch rybářských značek si to nechává vyrábět prostě v Číně, Bangladeži, různě. Samozřejmě nechává si to dovážet a ta cena je tam taky vysoká. Prostě se tam platí přesně tam se platí cena za značku a u nás se prostě platí cena za tu kvalitu. Jasný. Já teda přiznám se, že za svůj rybářský život, ten je velmi dlouhý, nakupuju Fox, Nash, Tracker, Advanced Fishing, já nevím, jak se všechny jmenujou ještě, jejich oblečení. Někdy je to dobrý, někdy je to zase úplná hrůza, že se to zničí velmi rychle, ale přece jenom pro ty chlapy ten nějaký výběr je, takže nezapomněli jste tak trochu na nás? No, nezapomněli. To je šalamounská odpověď, ano. takže zapomněli. Možná tak jako cíleně, právě že proto, že víme, že je spoustu oblečení právě pro ty chlapy, takže jsme do toho moc nezabředávali. Samozřejmě jsme zkusili nějakou limitovanou edici, ale úplně jako tím směrem bychom jít nechtěli, protože ta konkurence je opravdu veliká a myslím si, že v tomhle směru bychom neměli šanci. Rozumím, ale něco teda v tom sortimentu máte i pro muže. Ano, máme i pro muže, máme i některé unisex kousky a možná by bylo ideální, máme tady pro tebe takový dáreček, tak možná můžeš si vyzkoušet, jestli by ti to naše tričko sedělo, jak by se v něm cítil, takže nezapomněli jsme úplně na vás, myslíme na ty svoje chlapy, ale občas pozor, i jo, teď už je, na vás, ostatní. Teď už je to opravdu placená reklama, jo. Vidíte, naturální požitky, no tak já si ho určitě vyzkouším, teď to teda radši nebudu dělat. No já věřím, že někdo by byl zvědavý, jak ti sluší to triko, takže možná později. Určitě to vyzkouším, mě v tom uvidíte, nebo něco ještě k tomu natočíme. Dobře, kde vás lidi najdou, jak se k vám vlastně dopátrají? No, tak máme svoje webovky. Tím, že vlastně máme i druhou značku Yes Life, nejenom Yes Fishing, tak jsme to přejmenovali na Yes Clothes, takže to jsou naše webové stránky, na kterých nás můžou najít a snažíme se být co nejaktivnější teďka na Instagramu, ten nás docela baví a dělá nám radost, takže tam určitě na nás můžete kouknout, jsou tam i nějaké věci z našeho osobního života a z chytaček, ať lidi ví, že vlastně to neděláme jenom pro biznis, ale že vlastně to děláme i jako s nadšením k té rybařině. To byl krásný oslý můstek, kde jsme se dostali k té kaprařině. Jak dlouho vlastně chytáte kapry? Tak Maruška začne? Tak já, když jsem byla malá, tak samozřejmě jsem občas zavítala na výlov rybníků, ale pak nějak úplně jsem neměla nějak možnost se k tomu dostat. Vlastně až co jsem poznala svého přítele, tak jak kdyby tím, že on rybaří úplně od malička, tak se to vlastně stal i můj koníček, takže já asi od 2016. Tak teď rychlá klapka střih. Hádejte, kdo je přítel Marušky? No, nebudu vás napínat. Znáte dvojici Tomáš Slavík a Petr Korbička? No a ti, co sledují rybářský videa, tak už ví, že se jedná o Carp Riders. A jestli chcete vidět i Marušku v akci, tak se podívejte občas na World Carp Classic, na IBCC, protože Maruška s Petrem jezdí po těchto závodech, takže já bych dneska řekl, že patříš už mezi velmi zkušené rybáře.
Jo, zrovna na World Carp Classic nejezdím, to je jediný závod, který samozřejmě musí mít i svůj prostor, nemusím být všude, ale na ty ostatní jezdím. Rozumím. Takže ty seš opravdu v kaprařině zběhlá. A Aničko, co ty? Já jsem začala sice rybařit asi o rok dřív, taky vlastně díky mému přítelovi, taky mě to úplně stáhlo. A akorát já úplně ty závody, není to úplně můj šálek kávy, já se spíš orientuju na takovýto klidný prostředí, kde prostě tu rybařinu mám spojenou právě s tím chlapem, teď už se svým synem, takže spíš tak jako rodině si užívám té pohody a té přírody. Závody mě moc nelákají a musím říct, že bych na to asi nebyla připravená, já si ráda tak jako zaházím pocitově, hodím tam boilies, jaký zrovna cítím a prostě tak jako všechno na pohodu. No i tak je to skvělý, protože těch žen rybářek moc není a je fajn, že tvůj přítel David vlastně je to, a teď mě tak napadlo, že bych možná mohl pány vyspovídat, protože tady máte sebou. Nejsme si jisté. Na toho interview jsem jim zakázal vstup, tak budu zvědavý, jak jste pomluvili, tak a uvidíme, jestli vyjde čas, tak ještě uvidíte Petra a Davida v nějakém samostatném rozhovoru. Dobrá, na to jsme obě dvě zvědavé. Dámy, já děkuju, že jste si udělali čas, bylo mi potěšením, že jsme se tady potkali vlastně na rybách. Doufám, že posluchači a diváci se něco dozvěděli o nové značce Yes Fishing. Doufám, že vám to i pomůže, protože já díky tomu, že netočím vlastně komerční videa, tak já vlastně do těch svých videí, ať už je to jakákoliv značka, tak o ní mluvím vždycky jenom proto, že se mi to líbí. A nebo že to prostě doporučuji, ať jsou to věci, které sám používám, což asi zřejmě bude i za chvíli. Ano, ano. Dobře. Takže ještě jednou díky, doufám, že tenhle ten týden bude perfektní, že se nám povedou nějaký ryby, abyste viděli i holky v akci a to je vlastně všechno. Jo, proto to jsme, aby jsme si užili tu společnou kaprařinu a uměli hezký zážitky. Super. Děkujeme moc. Děkujeme. Já taky děkuju. Čau. Ahoj. Ahoj. Malej. Ty jo, pěknej. Je sromek. Ty kokos. Jak se drží podobně jak kapr? Jasné. Jo, a bacha, on padá čumákem dolů, jo, potom. Jo. Počkej, já ho trošku paliju. No, paráda. No, ty brďo. Jo, super. Já jsem si kvůli tomu vzal kročesem. Bombice. Tak Aničko, zatím vedeš. Jo, krása. Nečekala Ale jsem to je na takovou můj rybu, prut. ale... Pořádný lískanec musí být. Já už vyleskala i větší ryba. Krásná první ryba naší výpravy. Moc hezká. Držím. Ten má energii. Zase je setem. Máme i zase hrusák. No, jede furt jako docela dobře. Furt to táhej doleva, co nejvíc to půjde, jo? Prcek. Ještě není všem konec. Může být takhle na kytaru. Paráda. Super. Tak jo, tak ho pust. Nasměruj ho zpátky do vody. Pohodě, tak, super. Paráda. Perfektní. Super. No, tak se pojď ukázat. Kapříku. Aha. Tak to je kapřík s dlouhým ocasem. Amore mio.
No, docela hezký amur. Tak kolik můžeš mít, drážko? No. 15 kilo. Tak si to pěkně zopakujem. No. Tady je Maruška a Petr, čau. Nazdar. Hele, když vás tak vidím, jak tady rybaříte, jak se nám zatím moc nedaří, tak mě napadlo, že by Maruška mohla nám ukázat nějakou svou oblíbenou montáž, nebo co tady používá. Tak co? Tak vzhledem k tomu, že se nám moc nedaří, tak jsme vymysleli tady takový dvě speciality, teda já jsem si je vymyslela upřímně. Přesně tak. Tak, není to sice moje oblíbená montáž, protože já ráda chytám na panáčka, ale teďka jsem vlastně tady zvolila ronýrik, návazec, který je složený z fluorokarbonu, je tam háček Continental a dala jsem tam popku Gigantiky, která teda původně byla bílá, ale teď jsme si ji tak hezky nadipovali do červena. Jasný. A mimo ty Gigantiky chytáš ještě na něco, nebo budete něco zkoušet? Druhý návazec jsem si dala tygří ořech, je to pokus a uvidíme, jestli to vyjde. Ten je krásně seřízlej, to vypadá pěkně. Ten je dobrý, no. Do toho by se člověk zakous. Jumbo tygří ořech. Tak uvidíme, jestli budou brát nebo ne. A jinak samozřejmě já mám ráda sladký návnady, takže já ráda třeba chytám na jahodu nebo banán. Takže většinou třeba teďka tam mám ve vodě kalanus a měla jsem tam kalanus s jahodou a teďka tam mám kalanus, ale dala jsem tam nějakou jinou sladkou. Teď si nevzpomenu. Banán nedávala jsi tam? Ne, myslím, že ne. No, to je celkem jedno. Stejně to nebere. Super, tak jo, tak díky a držím palce. My děkujeme. Taky. Tak jsme vyspovídali Aničku a Marušku, ty patříš k Marušce. Ano. Takže tenhle pán, co je vedle mě, teda chtěl jsem, aby tady byl i David, přítel Aničky, ale ten někam zdrh, protože má spoustu práce, tak když tak natočíme později, ale Petr tady ještě je, i když taky chce už zdrhnout pomaličku. Takže Petr Korbička, jinak zvaný Korbec všemi. Ano, tak. Zdravím všechny, ahoj. Pokud byste náhodou si nebyli jisti podle tohohle, tak je to samozřejmě jeden ze 2 členů Carp Riders, ještě s Tomášem, dneska významné osobnosti kaparské scény. Vy jste taková nová generace sportáků, rybářů, závodníků, což je super, kteří spolupracují s Karlem Niklem a tahle věci. No, vrátíme se k ženským. Co říkáš na to podnikání? Yes Fishing. Hele, jako za mě, já jsem byl z toho trošku jako skeptický a říkal jsem si, že přece jenom nebude to úplně jednoduchý, protože v dnešní době vybudovat brand úplně od píky a není vůbec jednoduchý, ale myslím si, že jako Anička i s mojí přítelkyní Maruškou se s tím tak nějak jako perou a myslím si, že úspěšně. Samozřejmě cesta je ještě dlouhá a nebude to vůbec jednoduchý, ale myslím si, že to je na dobré cestě a mohlo by to do budoucna i třeba něco jako přinést, i něco finančního a třeba i nějaký jako zase nový zkušenosti i do nějakého dalšího třeba podnikání a tak dál. No. Rozumím, takže... myslíš, že ze zábavy se stane časem biznis, jo? To by bylo skvělý a moc bych jim to samozřejmě přál, jako, protože vkládají do toho spoustu úsilí a stojí to spoustu času i financí a není to vůbec jako jednoduchá věc, takhle jako vést nějakou značku. Že? To je pravda. Že... Podporuješ Marušku v tahle věci? Určitě. Jako je. Já vím, že ty vlastně rybařinu neděláš na 100%, nebo ne na 100%, ale jako zaměstnání je to pořád, i když asi hodně velký koníček, ano, jo? Ano. Chodíš normálně do práce. Jak to zvládáte časově? Protože i Maruška chodí do práce, teďkom tenhle ten biznis, co má s Aničkou, teďkom vy vlastně závody, protože Maruška jezdí na většinu závodů s tebou, jak to zvládáte časově? Hodně těžko, popravdě, protože přece jenom dovolené je tak nějak málo a času je taky málo
My s Marunkou ještě do toho stavíme barák, takže už ho máme teda postavený, ale samozřejmě té práce tam je pořád dost. Takže časově spoustu času necháme na baráku. Do toho, jak si říkal, zmiňoval vlastně závody, to nám dělá v roce, dejme tomu nějaký měsíc, jenom čistě na závodech, takže najít si potom nějakou tu chvilku a potkat se takhle někde ještě u vody je hodně těžký, jako jo, ale mám pořád v hlavě, protože je to můj velký koníček životní, dělám to úplně odmala, děda mi vlastně rybaření tak nějak naučil a předal. A takže vlastně teďka třeba mám v hlavě takových pár projektů, který bych chtěl uskutečnit, různé výpravy. Teď jsem si našel novou lokalitu, novou vodu vlastně, které se chci pověnovat. Shodou okolností zítra jsme domluveni s Maruškou, že si vezmeme kola, celý si to tam objedeme, najdeme si nějaký místa. Není to jednoduchá voda, takže tomu bych se chtěl věnovat, ale zase bude to jenom takový ty přesnočky a takhle, jako nic jako delšího. To bohužel z časových důvodů úplně nejde, takže jenom takový ty přesnočky, no, takže. Já jsem měl asi vždycky to štěstí, že jsem vlastně podnikal, to znamená, byl jsem si ten čas schopen vytvořit, jak jsem potřeboval, i když i té firmě se člověk musí věnovat, to je jasný, ale prostě těch 8 až 12 týdnů vlastně v roce na těch rybách jsem, jo, což je super, strašně mě to těší. Dřív to tak nebylo samozřejmě, když jsem byl ještě takový zapálený, závodnický a tak dále. Mě to spíš zajímalo z toho pohledu, že máte práci, tudíž máte opravdu jenom omezenou dovolenou. Já nevím kolik, 6 týdnů v roce? No, většinou to bývá spíš jako 4 týdny v roce, no. Jasně. Když dobře, tak jako 5, jako jo, Takže v podstatě 100% tomu věnujete vlastně těm rybám, dá se říct, té dovolené. No, dá se říct, že jo, no. Ta Maruška nevrčí, že třeba nejedete k moři nebo tak? Ne, ona naopak, ona sama mě tahá, jako aby jsme jeli na ryby. No jasně, to jako poslední teďka vlastně 2 měsíce spolu vymýšlíme, kam bychom jako vyrazili a Marunka je ta, co právě jako chce jet na ty ryby a chce být v té přírodě, chce si to užít ale zase, jako u nás na Moravě je strašně těžký jako najít nějaký místo, kde bys mohl eventuálně vyvakovat, jo, s klidem vlastně tam být přes noc a neřešit nějakou rybářskou stráž a tak dále, jo. Takže my jsme třeba zvažovali, že bychom jeli na Lipno, protože na Lipně třeba teď se dá vlastně chytat non-stop. Mm-hmm. Je to tam trošku benevolentnější s těma bivakama, takže jsme přemýšleli tam, bohužel Lipno je teďka docela dost upuštěný. Takže to není úplně, to taky samozřejmě pro nás je to 4 hodiny cesty, jo, do toho nemáme celosvazovou povolenku, takže bychom si museli koupit povolenku, jo, takže je to všechno takový, jako není to v dnešní době, už to není tak jednoduchý jet někam jen tak na ryby. Tak jako super, no. Takže vlastně i Marušce tak trošku vděčíme za to, že jsme se tady mohli potkat na Určitě, to je jako 100%. Úžasné, tak to je super. Dobře, a ještě poslední věc, co se týká těch ryb, vzhledem k tomu, jak jste zaneprázdnění a že si skutečně vybíráte i ty závody, i ten způsob, jak trávíte ten volný čas, člověk si toho víc váží, protože je omezený časově. Tak jaký máte teď plány v nejbližší době, třeba ještě tenhle ten rok, pověz, na jakých závodech je uvidíme? Letos máme vlastně celkem nabitý podzim. To znamená, že začátkem října vlastně máme závody Stairs to Hell u nás pod Pálavou. Jasný. Potom máme týden vlastně pauzu, ani ne, protože vlastně zhruba nějak budeme muset vyjíždět minimálně 3-4 dny napřed a jedeme na Orellanu do Španělska na World Carp Classic. Od tam, jak se vrátíme, tak máme zase týden pauzu a jedeme na Králová Carp Cup vlastně na Královou. Na Slovensko. Na Slovensko, přesně tak. Takže 3 velký a významný závody. Je to tak, no. A tím letos sezona končí? No, ještě bych to úplně neuzavíral, protože nějaký takový ty podzimní výpravy ještě pod Pálavu bychom jako se Slávou chtěli hrozně rádi dát. To máme takový, tak jako ve zvyku každý rok, že třeba ten listopad i prosinec, že se tam vždycky ještě potkáme na 4-5 dní a zkusíme tam ulovit nějakého pálavského morka. Není tam ani takový tlak rybářů, už je tam takový větší klid a už tam člověk potkává, bych řekl, takové ty podobné týpky. Podobný blázny. Podobný blázny. Nebudu díl zdržovat, vím, že potřebujete už zmizet. Petře, díky za rozhovor. Já moc děkuju. Já držím palce na těch závodech. Děkujeme moc. Vy to sledujte na Instagramu, na videích a budeme držet palce. Díky. Děkujeme. Rád jsem tě poznal. Díky, čau. Zdar.
že by to byl konečně nějaký pořádný kapr. Tak uvidíme. Ajajaj. Tak se vyháčknul. No nic, položíme to a rybaříme dál. Tak my si tady žijeme. Kapři sice neberou, ale za to tady řádí cejni. Tak ahoj Davide, čau. Ahoj. Čau. David tady má svoji drahou polovičku, což je Anička. A máte tady svého syna, malého Davida. Takže první otázka, prosím tě, co říkáš na to podnikání, které spustili Anička s Maruškou? Tak Anička začala jezdit na ryby a neměla si co oblíkat, všechno bylo v kamovzoru, všechno bylo takové barvy, co se jí nelíbily. A ty střihy taky se jí neseděly, tak ona si vybrala svoje střihy a začala si šít vlastně svoje oblečení a pak jí napadlo, že by to vlastně mohla prodávat. To je vlastně dobrý nápad, vlastně z koníčka udělat biznis. Je to tak. Takže je podporuješ v tomhle tom. Podporuju to a snažím se jim pomáhat s tím. Super, tak to je dobrý. Hele, ty jsi sám rybář, s malým Davidem určitě jezdíte také na ryby. Od kdy vlastně vůbec chytáš ryby? Já jsem poprvé jel s Jožkou Petrášem v 7 letech, mě vzal na Mušov, na kameny, pod plachtu, tak to byl takový zážitek, který ve mně zůstal a od té doby jsem se snažil nějak na ty ryby jezdit, no. Akorát, že není moc času, takže je to takový ty jednodenky spíš. Rozumím, já vím, že ty máš povolání, tuším, letecký inženýr, takže jsi pořád někde v trapu. Tak, pořád ve světě. Cestuješ, nejenom Česká republika, i zahraničí, že? Jirsko. Tak kam jste se vůbec dostali na nějaký takový delší ryby? A ryby jsme nejdál byli v Chorvatsku na Zajarkách, a potom ve Slovinsku na Bledu. Rozumím. Takže ty máš vlastně ty ryby jako takový relax od té svý uvolněné práce. Dá se to tak říct. Tak to jsme na tom v podstatě stejně. Když se utrhnu, tak aspoň na ten. Jasný. Davide, děkuji za krátký rozhovor, ať se daří. Čau. No, ty taky nejsi žádný obr, kamaráde. No, jaký jsi, máš pěknou kresbu. A nějaký unavený vypadáš. To moc dlouho netrvalo. Neblázní člověče, tohle dělají amůři. Tak, trošku nakloníme. Ahoj. Můžeš pocákat zase někoho jinýho. Kapři moc neberou, taháme cejny. Je to docela náročný, ale tak jako je to taková horká letní rybářská výprava. A tak jsem hrozně rád, že tenhle pán vedle mě je Aleš Nimrichter, firma Squad Carp. A protože Squad Carp už dneska je docela pojem, nejenom na Moravě, ale i vlastně v celé České republice, tak jsem moc rád, že je tady. Aleši, čau. Čau, Láďo. Jsem rád, když se můžeme takhle setkat vlastně relativně daleko od tvého působiště, to je bezvadný. Já vlastně tady mimo těch ryb jsme spíš točili rozhovory s Yes Fishing a tak, takže je to spíš taková trošku výjimečná, trochu ukecaná rybařina, jo? No, něco jsme chytli, ale není to žádný zázrak, nějaký kapříky, nějaký cejny taháme a tak. Aleši, když jsem zjistil, že jsi tady poblíž, tak jsem si říkal, že by bylo fajn, kdyby jsme malinko udělali propagaci Squad Carpu, protože já jsem Squad Carp měl v testech jak v loni, tak i letos na jaře v těch velkých testech a to jsem chytal, v loni to bylo Big Boss, letos jsem chytal Bloody Mulberry a oboje bullies fakt jako zachytali velmi, velmi obstojně.
To mám radost. No, to je dobře. Alešku, ukaž nám, co si nám přivez zajímavého nového. Letos jsme jako novinku, nebo takovou doplňkovou novinku, udělali extra hard dumbbell z boilí. Je to vlastně ve všech našich příchutích. A ten boilí, ta dumbbellska je výjimečná v tom, že je extra tvrdá, je tam hodně albuminu, je tam spoustu pojivých látek, takže vydrží. Jasný. A ten tvar je neobvyklý pro tu rybu. Soudeček. Je to takový soudeček, přesně tak. Jo, super. To je dobrý nápad a dlouho to vydrží ve vodě. Tak, Bude to selektivnější na velký kapry, no, to máme rádi, no. Potom, to je ještě selektivnější věc teda, podle mě, zase ve všech našich příchutích a je to vlastně neutrálka ve 30 mm, takže tam je taky přidáno samozřejmě víc pojivých látek, protože tam přidáváme ten korek, tak aby se to nebylo rozpustnější, tak jsme tam přidali víc pojivých látek a takový 30 teď nabízíme zase v všech našich příchutích a 250 gramů má ta dozička. Že tohle je kalanus. Tohle je zrovna kalanus. Jasný, super. A ještě jednu velkou krabičku tu máš? A tam je zase kalanus a tam jsme zase u těch extra hard dumbbellsek, takže to je to samé, jak jsem ukazoval předchozího toho Big Bosse. Člověče, je na tobě vidět, že tvoji kluci a týmy jezdí na Balaton, kde se na tyhle velké koule hodně chytá, ale přiznám se, že i já jezdím na několik revírů, kde prostě 40 je optimální velikost, jako. No, už byly dotazy, jestli neděláme 50 a tak, ale toho se úplně pouštět nechci. Ale to bys byl zase ale první na trhu. to možná jo, ale nemyslím si, že ten návazec úplně správně funguje s takovou koulí. No to je pravda, no, to je jako mít půl metru vodáčku. Chytání s handicapem. No jasný. Tak, co ty hezký barevné krabičky? Jo, takže to jsme přidali taky, já rád doplňuji. Co se týče doplňků, co jsou plovky, tady ty takový dumbbellsky větší, tohle, jak jsem ukazoval, tak to rád s oblibou doplňujeme do sortimentu, ale nechceme už rozšiřovat to portfolio jako takové toho boilistu, tam máme těch 6 příchutí a to už si myslím, že je až a pokud někdy uděláme novinku, tak za cenu toho, že něco vyřadíme, tak aby jsme prostě pořád drželi těch 6 příchutí. Prostě relativně užší sortiment, ale jet jakoby třeba i ve větších seriích, aby to fakt chytalo dobře. Jo, přesně tak, jak říkáš. To je dobrá reflexka. Jo, tady je zrovna černý rybíz, nová plovka, taky taková, myslím si, že netradiční příchuť. A vidím, že tam máš zase ampulku. Jo, přidáváme tam vlastně takhle mililitr a půl esence k tomu. Super. Když ten člověk to má v kabeli, známe to všichni, 2 roky, pak si to oživí a plovka jede dál. Jo, výborně, to je dobrý nápad, no, to je super. Potom jsme přidali příchuť Korn, velmi oblíbená v letošním roce. Ano. Tak jsme nechtěli být pozadu, tak jsme přidali aspoň teda plovky, zase je tam ta ampulka. Jasný. A tady k těm plovkám samozřejmě máme zvýrazňovače, buď teda chutě nebo vůně a ten bite spray, to je spíš taková jako vůňovo-chuťová věc, protože jsou tam přídavky sladidel a dalších věcí. A esence s takovým kapátkem, to je klasika, to je prostě koncentrát. Vím, a tenhle ten spray, to znamená, že když to máš v krabičce, tak to tím postříkáš, nebo těsně předtím, než to jde do vody, nebo jak to děláš? Někdo to tak dělá, já si to dělám dopředu, že si to, aby to trošku ta plovka nebo afterska natáhla. Nasákla. Jasně. A myslím si, že pak je to daleko účinnější, než když to uděláš, než to tam hodíš, tak ti to smije voda, nic, nemá to v podstatě smysl. Takže lepší si to aspoň těch 5 hodin dopředu stříknout. Jasný, nebo nejlépe třeba 5 týdnů. No, klidně, 5 roků. No, jasný. Co ty barevný, co tam máš ještě? Jo, to jsme se trošku teď začali jsme dělat víc věcí na takovou drobnější kaprařinu nebo na method feeder, takže takový wafters dumbbellsky, jo, taky jsou neutrálně vyvážený, ale jsou to takový drobný waftersky, děláme to vlastně ve víc příchutích. Já jsem vzal tady tu, to je taková napadlo, že to líbivá, tak jsem vzal zrovna, to je nová taky příchuť Tutti Frutti, máme to ve 3 barvách, zase je tam ta ampule s tou esencí. Jasný. A rád bych zmínil, že to rád přidávám ke klasickým wafterským, protože když k tomu dáš plovku, tak ti to samozřejmě zvedne a nefunguje to tak, jak má. Když k tomu dáš tady tu waftersku, že oboje dvoje wafters, tak je to takový panáček, který je neutrálně vyvážený. Takže se to pěkně blomcá nade dnem a je tam ta fluorescenční část, Přesně tak. I když co mě vždycky napadlo, ti kapři, jestli se nemýlím, jsou barvoslepí.
A Ale ty spektra, jestli ti do toho můžu skočit, to je. Hodně jsme to studovali a ty spektra mluví za vše a ta barva, každá ta barva jinak svítí v té vodě. jo. Rozumím. A člověk by řekl, že bude svítit nejvíc bílá, není to pravda. Právě máme nejlepší zkušenosti s tou růžovou, anebo ještě oranžová teda. Jo? No. Takže Podle to je všeho, barva, která prostě upozorní. myslím si, že ještě fialová, to by taky jsme neřekli, že tady ty tři barvy podle mě v těch spektrech pod tou Jasný. vodou samozřejmě záleží na víc faktorech, ale Jasný. Dobře, nepodceňovat to. tak. Tak a co tam máš tak. ještě? Potom tady mám zase ještě sprejek samozřejmě k tomu kornu, Jasný. esence ke kornu. Jo. No a pak tady mám Calanus Hydroliquid, to je vlastně z toho korýšovce, on je podobný jak kryl. Loví se to hluboko v Severském moři, dovážíme to z Norska, dělá to jediná firma na světě. A proto jsme jí přidali tu příchuť. Takže jako je to takovou. takovej booster? Tohle je čistý hydroliquid, ano, může to člověk použít jako booster, já to s oblibou používám na všechny příchutě, protože ten Calanus je opravdu, já si myslím, že tohle je jedna z nejlepších univerzálka. tekutých potrav vůbec, jaká je. Rozumím. Tohle a Acryliquid, to si myslím, Jasný. že jsou dvě nejlepší tekutý potravy vůbec na světě. jako, Rozumím. co se dá koupit. A chili oil koukám Jo, ještě? a teď jsem ještě chtěl zmínit, že ten chili oil, hodně lidí, jak lososový olej, tak ten chili olej se bojí používat ve studené vodě. Ano. Já si naopak myslím, že on se sice tak dobře neuvolňuje, jak v teplé vodě, ale ta ryba ten olej vyhledává a my máme velice dobré zkušenosti i do studené vody, prostě si to trošku přelít tím nějakým olejem, buď lososovým nebo tím chili olejem. Takže normálně do kýblu na Jasně, pár jasně, kapek jasně, nebo jasně. to, zamíchat to a tím získáš jakoby větší atraktivnost toho boilies. Přesně A nebo tak. je tam vlastně Je to na každý roční období, podle mě. Jasný, rozumím. No, já tam vidím, že to máš schovaný nějaký speciální pytlík, to je co? To je taková specialitka. Ne, chystáme to jako novinku, ale jak už jsem říkal, některá z příchutí to odskáče a bude muset z kola ven, ale nevím, kdy to vyjde, jako kdy to vydáme vůbec. Může to být na jaře, může to být za další rok. Tohle je už třeba 6. verze. Tohle je prostě speciální tajná zbraň. To už je 6. verze a může jí být 50, takže nevím. takže Moji mladí kluci... tím rozšíříte tu základnu, nebo testeři něco vyměníte jenom? Určitě nebudeme rozšiřovat, tak už jsem říkal. Některá z kulíček to odskáče, čísla mluví jasně, která bude nejméně prodejná, tak je to tak, jak to je. No. Tak půjde z kola ven a nahradí to tady ta věc. To jsem na to zvědavej, takže příští rok se dozvíme už? Nebo Jak za 2 říkám, roky? já to nedokážu teď říct, až se nám to bude líbit natolik, že to bude moc jít ven. Rozumím. Tak to je teda fakt jako dost tajná věc. Hele, ty jsme se dostali konečně i k rybařině. Ty toho času asi moc nemáš na tu rybařinu, co? Ale říkal jsi mi, že tě čeká hodně horký podzim, co se týká závodu, tak se pochlup, kam pojedeš? Tak, když jsem ty termíny ukázal manželce, tak ta se málem převrátila, ale nakonec to zkousla a zdárně jsem to obhájil. No a pojedeme vlastně na Stairs to Hell začátkem října, potom nás čeká týden volna, to budeme v práci, pak letíme na Orianu, na World Carp Classic, Ano. pak máme týden volno a jedeme na Králova Carp Cup tady. Tak to Vodní je, nádrž Králova to na je Slovensku, přesně zase na týden. Takže. Přesně tohle to mi tady říkal Korbec z Carp Riders, když jsme tady seděli kousíček dál, ten už teda zmizel, protože musel jet, pokračoval v dovolené s Maruškou. No, tak to je horký teda. Ale ještě jednu věc jsem se tě chtěl zeptat. Já jsem si totiž všiml, když jsem koukal na IBCC v letošním roce, že třeba Honza Hubka a vlastně, jinak to řeknu, jsou tam názvy týmů, kteří tam hrajou, kteří tam chytají, ať už je to Tropic nebo kdokoliv jiný. A oni sice mají svůj název, ale chytají na tvoje boilies. Jo, Kolik takových týmů tam máš? Jo, víc, tam jsou dokonce i týmy jiných boilies značek, které chytají na naše boilies, ale to nebudeme rozvádět úplně. Ne, to neprozradíš? Neprozradím, rozhodně ne. Ať si každý dělá, co chce. Pro nás je to biznis, takže já rád prodám boilí. Ne, ale... já to říkám z toho prostého důvodu, abyste viděli, že opravdu Scott Carp je tak jako zažranej v té rybařině a že i opravdu nejenom známí osobnosti, ale vlastně i různý kaprový týmy, kteří zastupují různé značky, vlastně tvoje boilies jakoby používají. Je to tak, je to tak. A ty navrch jsem slyšel, že míříš i za hranice. Jo, teď jsme docela rozsáhle, jsme šli na Slovensko, tam se nám daří.
zdárně se to prodává, máme tam spoustu obchodních partnerů, takže to mám z toho velkou radost. No a asi nejspíš, teda až se dostaví ta hala, kterou chystáme, už to máme na určitých úřadech, kteří to musí teprve schválit, to stavební povolení a tak dále. Zvýšení kapacity výroby. Tak budeme zvyšovat kapacitu výroby, tak chystáme Polsko. Ten polský trh je velký, takže tam bychom to chtěli zacílit, ale tam je to trošku specifické v tom ten trh, že ti Poláci zas chytají naopak na malé průměry, tak budeme muset nakoupit jiné stroje, aby dělali menší průměry, protože když jsem ukázal polským kamarádům tady ty bojlisy, co jsem předváděl před chvilkou, ty 30 a já nevím, 24, tak se zhrozili, že fakt šli do kolem z toho, v Polsku většinou prý se chytá na jako 18, 16, 18 do 20 mm. Jako. Já myslím, že to není asi všeobecná věc, je to spíš otázka revíru, na který jezdíš a možná nějakého, to možná nějakého zvyku. No. Ale nezávisle na sobě jako víc lidí už mě to takhle řeklo, takže... No jsem rád, protože rozšiřování teritoria Polsko je opravdu velký, akorát, že mám pocit, že Čechy, Slovensko a Polsko, že rybáři jsou strašní vrtači kolen, že všichni špekulujou, všichni by chtěli co nejlepší cenu, to myslím, že znáš asi dobře, že? Znám to. My nemůžeme jako ani nikdy to neuděláme, že bychom couvli z našich jako priorit a z našich nějakých kvalit, takže my to budeme držet tak, jak to je a ten obchodník nebo ten člověk se musí rozmyslet, jestli si ten bojlis koupí nebo ne. To je na každým. Alešku, jsem rád, že jsme se potkali, bylo to fajn, zařadili jsme to do tohohle videa. A já ti musím říct, že teda budu hodně držet palce na těch závodech. Jako tohle je velký triumvirát, kam se chystají vlastně nejslavnější týmy světa, minimálně asi v případě World Car Classic a budeme držet palce. Aleši, díky. Čau. Po těch cejnech, to je dárek. Týden uběhl jako voda. Po té rybářské stránce to nebyla úplně nejlepší výprava. Bylo skutečně hrozný horko, ale i tak jsem byl rád, že si Anička s Maruškou chytli nějaké kapry, většinou to bylo v noci, ale něco z toho jste také viděli. I malý David si vytáhl krásného jesetera, z čeho jsem měl radost. Já jsem chytal víceméně taky jenom v noci, tam byl nějaký amur, nějací kapři, ale všechno to byla taková ta střední velikost, i když byly moc pěkní. Takže po té rybářské stránce to nebyla až tak zase velká sláva. Nicméně to ostatní jsme si užili, popovídali jsme si, natočili jsme rozhovory, viděli jste Yes Fishing, naše dvě dámy, viděli jste i Aleše Nebrichtera, takže myslím si, že to bylo fajn. A hlavně doufám, že to pro vás bylo nějakým způsobem zajímavé. Díky za pozornost, díky za lajky a někdy brzy zase na viděnou. Ahoj.